Ale tam je slunko, jeden tam. Bombokla, tento spot nemá šťavu, ten má sos, čo je hot scotch bonnet. Bombokla, tento spot nemá strop, ani dnu a vyfarbí tě jako monet. Uši. Vicky, dobře. Přijďte za koloběžka. Jo. Setkáme-li se s bahnem, okamžitě zahnem. Okamžitě zahnem. Perfektní, mistře. Můžeš se to na tvoje kolo? Já jsem to tak praktikoval. Čo, tak co? Počkej. No, pršelo dost, ne? Marťo, to nebylo nejlepší. Ale víš co, teďka už není cesty zpět, už musím jenom dopředu, vole. Málo! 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 Jeden stek je málo, bro. Je to tu easy peasy, tu nebehajú fízli, ani nemusia, lebo tu nepoznajú krízy. Stav rídzi, netrízni a balaš čistý, vždy je všetko nice, a vždy je všetko crispy. Vibe, delaný ako hotspot, ťažký jak bass, drop, strop, mentálny gébon. Žiaden tlak, iba tok, hot, ako backshot, what? A cool, ako ice drop. Odkedy prídeš, sem budeš non-stop jumpy, sound pumpy, napália sa lampy, fakt funky. Keby si nevedel, kde nevaj, spýtaj sa, že je, rád sa tam trafí, tak to bráky. Abyste se pokusili zdrhnout, tak kolaborujete. Potečka pouhá pro rodinu.